Dobrý den, milí diváci. Nastal čas pro nové zprávy regionu. V tomto vydání krom jiného také uvidíte. Obce a města z celé republiky se sjedou do Ostravy. Poslední koncert udělal tečku za letošním ročníkem Českotřebovského hudebního Benevic festivalu. V Ústí nad Orlicí poměřili síly více bojaři. Konal se už 75. ročník tradičního závodu. Zástupci měst a obcí z celé republiky nebudou chybět 23. a 24. května v Ostravě. Koná se zde 12. sněm svazu. Města a obce hrají zásadní roli v rozvoji celé naší společnosti, pečují o většinu území České republiky, starají se o rozvoj svůj i o své obyvatele. Jejich prostřednictvím se lidé setkávají se státní správou a řeší s nimi své záležitosti od narození až do smrti. Přesto jim vláda nebo parlament někdy neposkytují takovou pomoc a finanční prostředky, jako by zasluhovali. Zájmy měst a obcí už 30 let zastupuje jejich svaz, který připravuje svůj 17. sněm. Uskuteční se 23. a 24. května v Ostravě. Já bych vás chtěl všechny pozvat na 17. sněm svazu měst a obcí do Ostravy. S ním se k nám vrací po řadě let a já bych jako primátor města se chtěl zasadit do toho, aby organizačně byl zvládnut na jedničku a současně, abychom dokázali všem návštěvníkům ukázat, že Ostrava už se za ta léta hodně proměnila, že to je moderní město, plné zeleně a plné života. Kromě pravidelných bodů programu, jako je zpráva o činnosti, vytýčení úkolů do dalších let nebo volba vedení svazu, dojde právě i na diskuzi o palčivých problémech, které trápí všechny obce a města nebo i jednotlivé starosty. Kromě volby předsedy Rady svazu se budeme zaobírat aktuálními palčivými tématy, jako je nový stavební zákon, jako je příspěvek na výkon přenesené působnosti. Zaměříme se na dotace na zkvětající venkov nebo na nové programové období. Témat bude samozřejmě víc. Právě tady budou mít starostové možnost položit své otázky a vznést připomínky k nejvyšším představitelům České republiky a zástupcům ministerstev, kteří rozhodují třeba o toku finančních prostředků. 17. sněm svazu měst a obcí je největší pracovní, ale i společenskou událostí této organizace. Uskuteční se v hotelu Clarion Congress Hotel Ostrava 23. a 24. května. Starostové, kteří to myslí s rozvojem své obce vážně, by si měli tento termín zapsat tučným písmem do kalendáře. V letošním roce svaz měst a obcí slaví své 30. narozeniny. Přijeďte za námi do Ostravy zazpomínat na uplynulých 30 let. 23. a 24. května se na vás těšíme. Každé úterý a pátek v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIK TV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. Máj není jen časem lásky, ale také měsícem, ve kterém se v roce 1828 narodil zakladatel Červeného kříže Henri Dunant. Právě při příležitosti výročí narození tohoto muže pořádal oblastní spolek Českého Červeného kříže Ústí nad Orlicí Den otevřených dveří. Těžko bychom mohli tvrdit, že jindy bývají klientům orlicko-ústecké pobočky Českého Červeného kříže dveře zavřené, ale jako již tradičně i letos v květnu se organizace rozhodla představit širší veřejnosti. Její zástupci se mohli seznámit se službami, které oblastní spolek nabízí. Vévodí jim zejména poskytování první pomoci. Tato náplň činnosti byla instituci vtělena do stanov již při jejím vzniku v roce 1919. A právě před 100 lety stanula v čele Českého Červeného kříže Alice Masaryková. Podle ní byl pojmenován strom, jenž byl při příležitosti z tého jubilea vzniku sdružení slavnostně zasazen na zahradě oblastního spolku ČČK Ústí nad Orlicí. U lopaty se vystřídali ředitel orlicko-ústecké pobočky Martin Hodoval, zástupci vedení města i jeho ostatní obyvatelé. Závěrečným koncertem, který příznivce hudby pozval do obce Přívrat, skončil letošní ročník hudebního Benevic festivalu. Poslední tečku za českotřebovským svátkem tónu obstarali pěvecké sbory Bendl a Vlastimil. I v roce 2019 v rodišti Antonína Benevice, tedy v obci Přívrat, uskutečnil poslední koncert festivalu, který získal své jméno právě podle houslisty, hudebního pedagoga a spoluzakladatele Českého kvarteta. Stalo se tradicí, že závěr této kulturní události patří českotřebovskému smíšenému pěveckému sboru Bendl. Ten vystoupil pod vedením sbormistrů Josefa Menčíka a Davida Lukáše. Tak program byl sestavený tak, aby lidé, kteří přijdou na koncert, si užili to, co mají rádi, co třeba od nás již znají, a vždycky se snažíme do toho koncertu zařadit nějakou novou věc,
Myslím, že dneska to byly skladby Jaroslava Ježka. Když dozněly poslední tóny koncertu prvního vystupujícího se skupení, na pódiu se objevil host večera, tedy smíšený pěvecký sbor Vlastimil. Jsem moc rád, že si na nás bandu vzpomněla, že jsme to přátelství těch sborů, které mají dlouholetou tradici, řekněme přes 100 let, takže si na nás bandu vzpomněl a pozval nás k tomuto projektu. Sbormistr Martin Profous krátce pohovořil také o repertoáru. Ten utvořili písně různých žánrů, české i zahraniční. Co se týká volby toho repertoáru, my jsme vlastně vybrali z našich programů to, co se nám nejvíc líbí, v čem se cítíme nejpohodlněji, co se nám prostě dobře zpívá, abychom se tady hezky zapsali a předvedli. V úplném závěru koncertu oba sbory spojili síly a s publikem se rozloučili skladbou Proč bychom se netěšili. Myslím si, že sbor z Litomyšle Smetanu a Proč bychom se netěšili zpívá spoustakrát a že to mají jako skalní repertoár, jakož to i Bendl, který to vlastně pod mým vedením minulý rok několikrát provedl. Potlesk ozývající se z hlediště budí důkazem, že se vystoupení užili nejen účinkující. Prostory orlicko-ústecké malé scény se zaplnily malými návštěvníky. Ty přilákala pohádka z pera Jiřího Miškovského, kterou od něj převzal režisér Ondřej Šeda. Do malé scény zavítali rodiče se svými ratolestmi, aby shlédli novou českou pohádku s názvem Kuba a tři čerti. Tu si připravil divadelní soubor Vicena z Ústí nad Orlicí. Máme tam kladnou postavu nějakého Kubu, pak tam máme Aničku, jeho milou chudinkou holčinu, o kterou se uchází zlý Francek, který se snaží koupit si penězi a různými dárky. Aničko, kytičko, buď mojí ženou, splním ti všechna tvoje přání. Dáš ty ruce pryč, Francku? Co pak si o sobě myslíš? Že snad jenom proto, že máte největší statek, ty mám víc poguly? Anička se ale zlákat nenechá a dál miluje svého Kubu. Proto si Francek zavolá na pomoc čerty a děj se z louky přesouvá do pekelného prostředí. Představuji jednoho z čertů, trošku potrhlýho, trošku rebalanskýho, ale vlastně hodnýho. My jsme hodný čerti na rozdíl od jiných pohádek. Lucifer svým čertům hned nařídí, aby Kubu odnesli do pekla, ale ne vše jde podle plánů. Protože jsem právě ten potrhlej čert, tak odnesu nejenom Kubu, ale i jeho Aničku, kterou zase musíme složitými cestami dostat zpátky na svět. Jelikož je to pohádka, čeká hlavní hrdiny i šťastný konec. Režisér se inspiroval scénářem od Jiřího Miškovského. Inspirace přišla z toho, že já mám rád české pohádky, to znamená cíleně jsem hledal nějaký scénář, který je aktuální, to znamená je to pohádka, která byla nověji napsaná. V tomto představení mohli diváci spatřit na pódiu 8 herců. A je tu sport. Nejstarší závod svého druhu v České republice, konkrétně ústecký desetiboj, pokračoval dalším ročníkem, který opět prověřil všestrannost jeho účastníků. Nejlépe se tentokrát dařilo vyslancům AC Pardubice. Atletický stadion v Ústí nad Orlicí hostil dvoudenní závod pod názvem Ústecký desetiboj, který letos slavil jubileum v podobě 75. ročníku. Vzdát hold této tradiční sportovní události svými výkony přijelo několik desítek účastníků z různých koutů republiky. Máme přes 80 závodníků, což je úplně fantastický počet na to, že to je víceboj. Máme všechny kategorie od mladšího žactva až po dospělé, takže ve všech kategoriích velký počet závodníků. Nejvíc bylo v těch nejmladší kategorii. Vzhledem k věkovému rozpětí jednotlivých soutěžících bylo jejich klání v rámci každé kategorie poněkud uspůsobeno. Je to odstupňovaný, mladší žáci mají pětiboj, pak je to sedmiboj, to jsou ženské kategorie a dospělí mají desetiboj, to znamená junioři a muži. Mimo zejména technických disciplín jako skoku do výšky či vrhu koulí, nechyběla v programu běžecká měření sil. Závod na 150 metrů se uskutečnil hned třikrát. Pro vítězství si doběhly jak Kamila Vondráčková, tak Veronika Jakusidisová. Jsem strašně spokojená se svým výkonem, doufám, mohl by to být rekord, protože já jsem se trošku bála ze začátku. Oni ty holky jsou taky dost dobrý, ale tak mám dobrý pocit.
No, já jsem doufala, že to bude nějaký dobrý čas a dobrý umístění. A měl jsem tak natrénovaný s panem trenérem a domluvený, že zatáčku půjdeme nejrychleji a pak stupňovat a udržovat nás. Takzvaná 150 vyšla také Natálii Poláčkové, která podle vlastních slov uspěla i v dalších disciplínách. No, výška se mi docela povedla s osobákem, překážka stovka se mi taky docela povedla a koule taky nějak. Mezi jednotlivci pozbíral nejvíce bodů Miroslav Špicar. Ten reprezentoval AC Pardubice, tedy nejúspěšnější oddíl. Z vyslanců domácí Orlicko-Ústecké Jiskry se nejvýše umístil Pankrác Boháč. Atletický stadion v Ústí nad Orlicí hostil 22. ročník jarního běhu o pohár Václava Čevony. Za závodit si přišli žáci z místních školských zařízení. Dům dětí a mládeže Duha z Ústí nad Orlicí si spolu se základní školou Komenského připravil další ročník běžeckých závodů. Jarní běh o pohár Václava Čevony má 10 kategorií, 5 dívčích, 5 chlapeckých, je to pro děti od 1. do 9. třídy. Délka tratě se odvíjela od věkových kategorií závodníků. Ti nejmladší běhali 300 a ti nejstarší 1500 metrů. Síly na nejdelší trati porovnali chlapci z kategorií starších žáků a dorostenců, mezi kterými zvítězil Jan Hurich s časem 4 minuty 48 vteřin a 6 setin. Jsem spokojený se svým výkonem, protože to byl už můj 9. ročník, protože už běhám tu běh Čevony už od 1. třídy. Nejdelší trať dívčích kategorií měřila 800 metrů. Mezi staršími žákyněmi a dorostenkami zaběhla závod nejrychleji Karolína Kolářová, a to za 2 minuty 57 vteřin a 2 setiny. Tak mě se běželo dobře, protože jako je sice špatný počasí, ale mě se běželo líp, než když je jako hezky, a je takový, je to příjemnější pro mě. V roce 2019 se zúčastnilo 5 škol a je tady 162 dětí. Je to trošku více než minulý rok, to bylo 138, myslím, a byly 4 školy. Závodníci sbírali nejen první místa, ale zejména body pro svou školu. První příčku opanovala základní škola Komenského se 104 body. Druhé místo patřilo základní škole Bratří Čapků s 49 body. 31 bodů nasbírala základní škola Třebovská a obsadila tak 3. místo. Na květiny v poslední době možná až nezvykle chladno. Zvýší se teploty v dalších dnech? Napoví následující předpověď počasí. To je pro tuto chvíli vše. Děkujeme za pozornost a nezapomeňte na úterní vydání našich zpráv. Naschledanou.